V tomto videu vás čekají dvě ukázky na přeměny energie. Podobné tomu, co pak vás budu chtít v samostatné práci, případně i v nějakém testu. Máme zadání. Jízda formulí po dráze s malými kopečky. Pokud pracujete s myšlenkou mapou, tak je vidět, že nějaká jízda budeme potřebovat nějaké palivo, takže se dostáváme ke slunci jako zdroj energie. Protože energie přílivu a odlivu, tak tím asi formuly pohánět nebudeme a geotermální energii taky ne. Takže zbývá nám čistě z logického hlediska slunce. Proto jako první najdeme si slunce. Ve slunci je jaderná energie. Takže najdeme jadernou. Tak, jaderná energie. Jaderná energie se mění v tepelnou a světelnou energii. Takže tady dáme první šipku, tepelná, světelná energie. Tepelná a světelná nám při fotosyntéze dá vzniknout rostlinám. Protože potřebujeme palivo, tak jde o rostliny v pravěku, nikoli o současné. Těmi bychom formuly nepoháněli a ani nepoháníme. Rostliny v pravěku. Najdeme si rostliny v pravěku. Takže slunce nám dá vzniknout rostlina v pravěku. A ta tepelná a světelná se v těch rostlinách mění na chemickou energii. Další šipka. Rostliny v pravěku se změnily, protože potřebujeme palivo, v ropu. Uhlím těžko budeme přitápět pod kotlem formule. Takže ropa. V ropě je energie taky ve formě chemické. Takže z rostliny v pravěku získáme ropu a chemická se nám mění zase v chemickou, až na to, že chemická v rostlinách se mění na chemickou v ropě. Pokračujeme dál. Z ropy se pak vyrábí benzín, jak se budete učit v chemii. A tady je to jako chemická energie. Benzín. Chemická v ropě se mění na chemickou benzínu. A když už máme benzín, tak můžeme pohánět formuly. A tím pádem se s ní svést, respektive piloti Formule 1 s ní závodí. A chemická energie v benzínu se mění pohybovou, současně polohovou, když jezdí do mírných kopečků, takže z kopce do kopce mění se nadmořská výška, je to polohová energie. A protože při každém pohybu vzniká také tepelná energie, to je to, co platí na u aut nebo úplně dopravních prostředků, které jezdí na plyn. Tak samozřejmě i na paliva jako benzín či nafta. No a protože tady máme chemická, chemická, chemická třikrát, tak by se to dalo nahradit jednou, třeba s pomocí svorky, třikrát chemickou nahradit jednou chemickou, která se bude táhnout od rostlin až k benzínu. Takže tímto způsobem chci, abyste pak dělali všechny svoje příklady nebo úkoly, které vám zadám i v testu. Nahoře jsou tělesa látky a dole jsou pod tím energie. Druhým příkladem je vaření na elektrickém sporáku. Při pohledu na mapu s energiemi a jejich přeměnami vidíme, že koloběh vody a tedy tekoucí voda a nějaká průtoková elektrárna vychází z energie slunce. Začneme sluncem, tedy jadernou energií. Takže ve slunci máme jadernou energii. Jaderná energie slunce se mění v tepelnou a světelnou. Tedy v teplo a světlo, které jde k nám na Zemi. Takže jaderná ve slunci se mění v tepelnou a světelnou energii. Samozřejmě pro ten déšť, aby jsme dostali vodu do řeky, nepotřebujeme světlo, stačí nám pouze teplo. Světlo je tady pro úplnost. Že aby bylo všem jasné, že z jaderné
ve slunci vzniká tepelná a světelná, že máme ze sluníčka teplo a světlo. Tak už máme vodu v řece, protože voda naprší výš než je elektrárna, respektive přes elektrárnu jde pouze voda, která je v řece výš než je poloha elektrárny. Ta voda, když naprší, tak má nějakou polohu, nadmořskou výšku, tedy polohovou energii. Takže máme vodu v řece a máme ji jako na začátku, ale samozřejmě jenom krátce, jako polohovou energii. No a díky gravitaci se polohová energie mění v pohybovou a to už nám teče voda v řece. A pohybová energie, respektive voda, pak dojde do elektrárny, prochází přes lopatky vodní turbíny a tím se pohybová energie vody mění v pohybovou energii té turbíny. Takže voda v řece prochází přes vodní elektrárnu průtokovou a pohybová energie vody v řece se mění v pohybovou energii turbíny ve vodní elektrárně. No a když už ji máme rozpohybovanou, tak turbína pohání generátor elektrického napětí a pohybová energie turbíny se mění v elektrickou energii. No a když máme elektřinu, tak ta jde k nám domů, do elektrického sporáku a díky němu, když ho zapneme, můžeme vařit. Takže elektrická energie z vodní průtokové elektrárny je využívána, elektrická energie elektrického sporáku, no a elektrická energie se pak mění v tepelnou. Je to v souladu s tím, že elektrické spotřebiče mají spoustu různých účinků, včetně tepelného. Protože tu máme dvakrát pohybovou, tak se to dá nahradit svorkou a pohybová energie v řece je pořád pohybová energie, až na to, že jiné části jiného tělesa. Pohybová energie látky se mění v pohybovou energii tělesa. Ale protože tohle nemáte ještě za sebou, tak je možné to řešit tímto způsobem jednodušeji, že jde pořád o pohybovou energii, tak ji akorát roztáhnu a napíšu, nebo vy byste ji napsali, že patří k vodě řece i k vodní elektrárně průtokové. Takže takhle roztáhnout, aby to bylo jasné, že to patří jak k vodě, tak k vodní elektrárně. U té elektrické jsem to udělal rovnou, že tady mám elektrickou energii, která vzniká v elektrárně a přechází přes distribuční síť do elektrického sporáku. Nahoře máme opět tělesa a látky a dole jsou energie, tak aby bylo patrné, která energie patří které látce či tělesu.